Není úplně jasné, zda Čína nutně bude chtít udržet ve funkci přímo Putina. Je to samozřejmě věc, která bude záviset na tom, jak oni dneska vyhodnotí budoucí stabilitu v Rusku. Pro ně tou hlavní hrozbou, nebo tím hlavním, čemu se budou snažit zabránit, je, aby z Ruska vznikla nějaká stabilní demokratická země, někdo, kdo by mohl být spojencem toho západu. Dokud toto nebude hrozit, tak jejich motivace asi nebude úplně velká.